Dnes začala ve federálním shromáždění rozprava k vládnímu návrhu zákona o způsobu zániku federace. K otázce maďarsko-slovenských vztahů se vyjádřil premiér Vladimír Mečiar na tiskové besedě po zasedání slovenské vlády. Po včerejším zasedání Rady obrany státu pokračují diskuse o problematice dělení majetku federace. Přes četná diplomatická úsilí se situace v bosenském hlavním městě Sarajevu neustále zhoršuje. V Angole byly zahájeny první svobodné volby v dějinách země. Dobrý večer u deníku Československé televize. Na základě politické dohody mezi ODS a HZDS připravila vláda ČSFR v tomto měsíci návrh zákona o způsobu zániku federace. Na program 4. schůze federálního shromáždění byl tento návrh zařazen až dodatečně a proto přišel na pořad jednání teprve na začátku 2. týdne jednání parlamentu. Vládní návrh zákona o způsobu zániku České a Slovenské federativní republiky byl jediným bodem dnešního pokračování 4. schůze federálního shromáždění. Podle předkladatele místopředsedy federální vlády Milana Čiče v něm jde o to, aby kromě referenda bylo možné uplatnit další tři způsoby zániku federace, tedy deklaraci federálního shromáždění, dohodu národních rad a vystoupení jedné republiky z federace. Přitom kterýkoliv z těchto způsobů by byl legální a ústavní. V odpolední rozpravě se pro vládní návrh v zásadě vyslovily politické kluby vládní koalice i slovenské národní strany. Schválením zákona o způsobu zániku České a Slovenské federativní republiky my poslanci federálního zhromaždenia pozitivně podporíme odveké sebaurčující emancipačné snahy slovenského národa. Poslanci Hnutia za demokratické Slovensko urobia všetko preto, aby do doby, kedy budeme hlasovať o tomto zákone, rokovali so všetkými tými, ktorí podávali protinávrhy, pozmeňujúce pre tento zákon, aby sme hľadali takú cestu prijatia návrhov, ktoré nebudú vyhovovať iba politikom, ale občanom tak Slovenskej, ako aj Českej republiky. Už v predvolební kampani Občanská demokratická strana, a tedy i ja, tam, kde jsme přišli, jsme prohlašovali, že jsme pro funkční federaci, pro společný stát, který má všechny možnosti, aby fungoval jako společný stát. Pokud by to z jakýchkoliv důvodů nebylo možné, pak budeme usilovat o rychlé, civilizované, kulturní a na podkladě zákonných norem provedené rozdělení tohoto státu. Křesťansko-demokratické hnutí by bylo pro pouze v případě vypuštění možnosti zrušit federaci jednostranným vystoupením jedné z republik. Ostatní opoziční strany se vyslovily v zásadě proti vládnímu návrhu s tím, že jediným legitimním způsobem zániku federace je referendum. Ivan Fischer z Československé sociální demokracie přednesl komplex pozměňovacích návrhů spočívající v nutnosti ratifikace zbývajících forem zániku federace referendem. Levý blok a liberální sociální unie navrhli novelizaci dosavadního zákona o referendu tak, aby se vztahoval i na dělení federace. Celou rozpravu pozdržela dopolední diskuze o délce diskuzních příspěvků, o tom, proč není přímý televizní přenos a zda vůbec dělat polední přestávku. Samotnou rozpravu pak sledovalo ve sněmovně tak málo poslanců, že republikánský poslanec Malíř podal návrh na přerušení schůze. Protože ale nebyl přijat, pokračuje rozprava na hranici usnášení schopnosti i po 20. hodině. Hlasování k zákonu o způsobech zániku ČSFR je na programu až ve čtvrtek. Zítra projedná federální shromáždění kompetenční zákony. Obsáhlejší zpravodajství z dnešního jednání parlamentu přineseme ve 22 hodin 10 minut v pořadu Události komentáře. Podle slov slovenského premiéra Vladimíra Mečiara byla v dohodách HZDS a ODS podceněna otázka dělby federálního majetku, což se zřetelně projevilo na včerejším zasedání Rady obrany státu. Vladimír Mečiar zdůraznil, že česká strana při pondělním jednání rady ultimativně předložila projekt dělby majetku Československé armády, na který on nemohl přistoupit, protože Slovenská republika by v důsledku jeho realizace přišla o několik desítek miliard korun. Václav Klaus a Jan Stráský byli podle Vladimíra Mečiara téměř překvapeni požadavkem na finanční vyrovnání.
Vycházeli totiž z koncepce vypracované místopředsedou federální vlády Rudolfem Filkusem, která nepočítala s finančním odškodněním slovenské strany. To byla, jak dále podotkl Vladimír Mečar, hrubá politická chyba, která se bude řešit na nejbližším politickém grémiu HZDS. O otázce dělení společného majetku Československé armády hovořil ve včerejším zpravodajství STV i z předseda Slovenské národní rady Ivan Gašparovič. Ak by to malo být tak, ako som tu počul, že tá výzbroj, ten majetok hnutelný, nehnutelný, ktorý je na území Českej republiky, bude patriť Českej, a ktorý je na území Slovenskej, tak zo strany našej, zo strany Slovenskej je to absolútne nepriateľné, pretože tam ide o desiatky miliard korún, o ktoré by Slovensko došlo. Dovolím si ich odhadnúť aspoň na 60 až 80 miliard. A to je dnes taká suma, že jeden štát, jedna republika, ktorou bude Slovensko ochvíli, si to nemôže dovoliť. V tejto ekonomickej situácii, ktorú dneska máme. Já myslím, že na všechny tyto soudy je předčasné říkat jakékoliv čísla, protože definitivní soupis toho všeho není ještě hotov. Znamená to tedy, že tento odhad je přehnaný nebo nereálný? Já bych se zdržel jakéhokoliv vyjádření až do definitivní analýzy. My jsme spíše vycházeli z toho, že je podle vídeňských konvencí obvyklý územní princip a to všechno ostatní, že bude předmětem, já nevím, třeba 2:1. A na tom se v podstatě i federální vláda shodla. Ta byla předkladatelem vlastně tohoto materiálu. Čili jsme v domnění, že je to odsouhlaseno vlastně i slovenskou stranu. Budeme robiť všetko preto, aby aj návrh ústavného zákona o delení majetku o nástupnických právach bol taký, aby nevznikali zbytočne konfliktové situácie a nedaj Bože, aby sme museli riešiť tieto otázky potom, dajme tomu, na Medzinárodnom súde v Hágu. Takže tu treba veľa pochopenia, dobrej vôle, politickej zhody, názorovej na vyriešenie týchto citlivých otázok. Prý došlo k rozporu mezi panem Mečarem a panem Filkusem. Můžete to nějakým způsobem komentovat? No pri tom rozpore som už bol, ak to tak možno nazvať. Samozrejme, že pán Mečiar všetkým nám, ktorí sme spolu sedeli ako členovia vlády federálnej, povedal dosť jednoznačne svoj názor na túto otázku. A ja si môžem pomôcť, je to v podstate názor aj môj. A to je jaký? To je vlastne ten názor, ktorý som pred chvíľou povedal, že bude potrebné ten princíp teritoriálny síce akceptovať, ale súčasne možno prioritne uplatniť princíp delenia 2:1, s tým, že dôjde potom k tým korekciám, bude nevyhnutné niektoré otázky teda vyrovnať alebo vyrovnať určité disproporcie finančne alebo iným spôsobom. Naše varianta je taková, že není možné, nemluvím o drobnostech, výjimkách, zvláštnostkách. Prostě, kdyby jsme měli v této zemi jednoho modrého Mauricia, tak je složité ho dělit na územním principu nebo 2:1, že? Tak je, to by byla zvláštnost, kterou bychom museli nějak specificky vyřešit. Tak vynechám-li zvláštnosti, jestli se rozumíme v tom obecném slovu zvláštnosti, tak pak musí platit u majetku, kterým se nedá hýbat princip územní a u majetku, s kterým se dá hýbat princip 2:1. Takže nemíníte ustoupit? Nejde o ustoupit. Kdybychom se všichni stavěli do pozic ustoupit a neustoupit, nikdy bychom nemohli nic dohodnout. My prostě musíme nalézt řešení přijatelné pro obě strany. To je lepší slovo, než ustoupit či neustoupit. Slovenská republika nemá podle ministra financí Julia Tóta nástroje na to, aby mohla zavést vlastní měnu. Nemáme vytištěné žádné slovenské peníze a ani to nepřipravujeme, řekl Julius Tóth. Dále upozornil, že případné zavedení slovenské koruny by si zpočátku vyžádalo 200 milionů dolarů. Zahraniční půjčky bude podle jeho slov splácet vždy ta republika, na jejímž území byly realizovány. Společné půjčky se rozdělí v poměru 2:1. O vývoji hospodářství po rozpadu federace diskutovali dnes u kulatého stolu čeští ministři Josef Žilinec a Vladimír Dlouhý s velvyslanci zemí Evropského společenství a Evropského sdružení volného obchodu. V okamžiku rozpadu začne vzájemný obchod České a Slovenské republiky podléhat stejným pravidlům jako obchod zahraniční. Česká strana navrhuje vytvořit celní unii, tedy vyšší stupeň integrace, než je například zóna volného obchodu.
My jsme skutečně ve zvláštní situaci, že nevytváříme celní unii ze zdola, abych tak řekl, ale vytváříme celní unii v situaci, kdy máme vlastně superintegrovanou ekonomiku i vlastně superintegrovanou zemi, která tedy se rozděluje na dvě části, ale současně chce využít všech výhod, které vyplývají z volného obchodu a nejenom z volného obchodu, ale všech výhod, které vyplývají ze stávajících mezinárodních dohod. A pro to, abychom inkasovali nadále tyto výhody, je důležité, abychom pokud možno co nejméně měnili své tarify i netarifní, dejme tomu bariéry v určitom obchodu s třetími stranami. Československá rozvědka nevyvíjí v současné době žádnou špionážní činnost, řekl federální ministr vnitra Petr Čermák na tiskové konferenci. Největší problém při delimitaci této instituce vidí Petr Čermák v rozdělení archivů. Naše představa je taková, že by se archivy dělily podle územního principu, to znamená věci týkající se Slovenska, aby byly na Slovensku, v Čechách. K rozdělení majetku federálního ministerstva vnitra by podle Petra Čermáka mělo dojít na základě teritoriálního principu. Delimitace unikátních objektů, jako jsou například vysoké školy federálního ministerstva vnitra nebo letiště, které se nacházejí jen na území jedné z republik, bude řešena smlouvou mezi republikovými ministerstvy. Václav Klaus vyslovil v rozhovoru pro americký list The New York Times hlubokou lítost nad rozpadem Československa. Hájil se proti tvrzením, že společně s předsedou slovenské vlády Vladimírem Mečiarem Československo zničil. V Praze se říká, že Václav Klaus nyní vyjednává s Václavem Havlem o prezidentském úřadu, píše list. Václav Havel vyjádřil o úřad zájem a Václav Klaus jej podporuje, ale neshodují se v úlohách, které by jim měla připravovaná ústava České republiky přisoudit. Jejich vzájemné vztahy charakterizoval Václav Klaus jako křehké, nicméně dodal, že není třeba je démonizovat. Oba se navzájem pozorujeme s jistou opatrností. Stejně jako šachoví hráči musíme dávat pozor na tah toho druhého, uvedl Václav Klaus. Státním svátkem Slovenské republiky se stává 29. srpen. Po dvouhodinové debatě se na dnešní schůzi Slovenské národní rady pro tento zákon vyslovilo 89 poslanců. 12 bylo proti a 26 se hlasování zdrželo. Premiér vlády Slovenskej republiky Vladimír Mečiar sa na dnešnej tlačovej besede vyjadril, že Slovenská republika už má pripravený scenár katastrofického vývoja Slovenska. Z roku 1991 sme prešli s deficitom 10 miliard a deficit v roku 1992 ešte pokračuje. Veľký prepadok máme vo Fonde národného majetku, kde je minus 15 miliard korún. To sú výnosy z privatizácie a ostatného. To vytvára na nás obrovský tlak, že v roku 1993 budeme vystupovať s ďalšími reštrikciami. Súčasné vzťahy s Maďarskom premiér označil za napäté. Ukazuje sa, že politika extrémneho nacionalizmu je silnejšia vo svojich dopadoch, ako je Maďarsko schopné a ochotné ho oficiálne priznať. Upozorňovali sme na tieto veci pána Antala, žiadali sme záruky a vysvetlenia, že nemôže byť postavené všetko na jeho osobe, ale chceme vidieť politické subjekty, ktoré nemajú nacionalistický program a taký sme nenašli. Program a požiadavky politického zoskupenia Edutelež pokladá premiér za extrémne. Ak sme zatiaľ zaznamenali v týchto oblastiach niečo negatívne, tak len v tom, že začína raz nezamestnanosť v týchto okresoch, ako jav u tých štrukturálnych zmien, ale nie je ochota investovať v týchto okresoch. Čiže ťažko sa nám to oživuje. Na jednej strane slovenskí partneri hovoria, čo ak sa oddelia a moje peniaze mi odídu. A na druhej strane sama táto komunita sa začína uzatvárať do seba, ako by ju niekto zvonka ohrozoval. To je veľmi špinavá zákerná politika, čo Durajovci robia tu. V rámci budovania diela Gabčíkovo sa pri nedávnej návšteve v Nemecku predstavitelia slovenskej a maďarskej vlády dohodli, že skupina odborníkov z Nemecka posúdi túto stavbu z hľadiska technologického a nie ideologického. Slovenský premiér Vladimír Mečiar navrhl minulý čtvrtek v rozhovoru s bavorským premiérem Maxem Štrajblem uzavření nové smlouvy mezi Německem a Slovenskem po 1. lednu 1993. Mluvčí německé vlády Dieter Vogel však včera prohlásil, že německá vláda na vypracování dodatečné smlouvy nepřistoupí. Přesto jsme i dnes zaznamenali ze slovenské politické scény další hlasy k tomuto návrhu. Nemalo by se stať, že takéto závažné vyhlásenia sa robia bez konzultácie s parlamentom. Slovenská národná rada jednoducho ešte neprerokovala zahranično-politickú líniu slovenskej vlády. Máme k dispozícii len to, čo bolo v programovom vyhlásení a v programovom vyhlásení takéto požiadavky neboli obsiahnuté. Predovšetkým nemožno kvalifikovať vyjadrenie pána premiéra Mečiara pred novinármi ako návrh. Nejde o žiadny návrh.
To poprvé. Po druhé, už jsme několikrát deklarovali, že preberáme tak Česká jako Slovenská republika všetky bilaterálne a multilaterálne záväzky. To znamená kontinuitu Českej a Slovenskej federatívnej republiky. Vzťahuje sa to rovnakým spôsobom aj na zmluvu s Nemeckom. Ale odporúčal by som dnes, aby sme sa venovali aktuálnejším problémom, než je zmluva. Pojďme tedy k událostem ze zahraničí. Spojené státy obnoví do 24 hodin humanitární lety do obsazeného bosenského hlavního města Sarajeva. Oznámili to dnes diplomatické zdroje. Humanitární lety, zajišťující hlavně potraviny a léky, byly přerušeny 3. září, když bylo nedaleko Sarajeva sestřeleno italské dopravní letadlo. Prvním krokem k účinnému příměří v republikách bývalé Jugoslávie bude demilitarizace Sarajeva, konstatovali na dnešních jednáních v Ženevě bosenský prezident Izetbegovič a spolupředsedové Ženevské konference o Jugoslávii Lord Owen a Cyrus Vance. Izetbegovič během schůzky nabídl Srbům zimní příměří, pokud jejich jednotky zastaví obléhání vládou kontrolovaných měst. Jestliže boje neustanou, bude zima pro Bosnu strašná, řekl Izetbegovič. Srbské zdroje označily dnešní noc v Sarajevu za poměrně klidnou. Agentura SRNA však varovala, že pokud muslimské síly nepřestanou ostřelovat továrnu Famos v Hrasnici, hrozí nebezpečí výbuchu lahví s acetylénem. Pro velkou část města by to znamenalo těžkou ekologickou katastrofu. Jak shodně uvádějí prameny obou bojujících stran, boje s nestenčenou silou pokračují i v severní Bosně kolem Bosanského Brodu, Derventy a Brčka. Záhřebský rozhlas oznámil, že prudké boje pokračují také kolem Bihaće na západě Bosny. Srbské jednotky tady byly údajně posíleny raketami země-země typu Luna. Představitelé německého průmyslu a kosmického výzkumu hodlají uspořádat koncem tohoto týdne oslavy 50. výročí prvního startu Hitlerovy rakety V2 i přesto, že se oficiální místa v Bonnu od této akce vzhledem k negativním ohlasům ze zahraničí distancovala. Oznámil to dnes ředitel přípravného výboru oslav Peter Profe. V rozhovoru s agenturou Reuters zdůraznil, že za smysl akce nebyla nikdy považována oslava Hitlerovy zbraně jako takové, nýbrž vzpomínka na úsvit moderní kosmické technologie. Německé odvětvové svazy leteckého, kosmického a zbrojního průmyslu v pondělí oslavy 50. výročí první zkoušky hitlerovské rakety V2 odřekly. Reagovali tak na sílící kritiku v zahraničí i v Německu. Na tiskové konferenci během své dnešní návštěvy Lucemburska popřel spolkový kancléř Helmut Kohl existenci jakýchkoliv plánů na vytvoření společné francouzsko-německé ústřední banky, která by měla být záchranou projektu Evropské měnové unie. Za nesmyslnou označil rovněž myšlenku takzvaného dvojího tempa postupu Evropského společenství k Evropské unii. Podle jeho slov je přáním Německa, aby Maastrichtské dohody ratifikovaly všechny země společenství. Centrum Hanoveru sa už tretí raz v krátkom období ozval výbuch bomby v husto osídlenej a frekventovanej starej časti. Podobne ako pred mesiacom, keď počas oslav starého mesta amatérsky zhotovená bomba zranila 16 ľudí, aj včera presne o 18. hodine a 6. minúte vybuchla nálož umiestnená v košíku z plastu, ukrytá vo výbežku stĺpu pouličného osvetlenia. Zhodou okolností zranil tento raz výbuch len 4 ľudí. Z faktu, že miesto výbuchu je len niekoľko metrov vzdialené od predchádzajúceho útoku a nesie podobné známky, usudzuje osobitná komisia vyšetrujúca prípad, že ide o jedného páchateľa. Nevylučuje sa ani politicky motivovaný úmysel šíriť paniku a nedôveru obyvateľstva SRN k orgánom moci. Spolu s cielenými útokmi pravicových extrémistov a neonacistov, opakujúcimi sa v poslednom období so železnou pravidelnosťou, upozorňuje tlač a masmédia na nebezpečenstvo rezignácie a určitého zvyku občanov SRN na každodennú prítomnosť násilia v uliciach nemeckých miest a dedín. Britský premiér John Major dnes potvrdil výhrady své země k nynější podobě evropského směnného mechanismu a požadoval jeho změny. Tento systém obsahuje ve své nynější podobě zvrácenosti, které je nutné odstranit, prohlásil ministerský předseda před novináři v Londýně. Major dále vyjádřil odhodlání Londýna vrátit libru do evropského měnového systému, z něhož byla britská měna 16. září po silném poklesu svého kurzu stažena. Tento krok však podmínil změnami systému, které by byly ke spokojenosti Velké Británie. Premiéru na výroční konferenci největší britské opoziční laboristické strany měl dnes její nový lídr Scott John Smith. Ve svém prvním projevu se přihlásil k myšlenkám demokratického socialismu a velmi ostře, nicméně s dávkou humoru, napadl konzervativní vládu.
Premiéra Johna Majora, ministra financí Normana Lemonta, označil v narážce na jejich počínání v době krize britské Libry za Laurela a Hardyho britské politiky. Šéf strany, která již 13 let v Británii v parlamentní opozici, obvinil konzervativce, že jejich politika nic nedělání a víra v absolutní vládu trhu přivedla Británii do druhé evropské ligy, když se země musí potýkat s recesí, nezaměstnaností a vysokým obchodním deficitem. Zítra konference v anglickém přímořském letovisku pokračuje zprávou stínového ministra zahraničí Jacka Cunninghama o tom, jak labouristická strana vidí současný vývoj ve světě. Ruské vedení musí uznat chyby, jichž se dopustilo. Změnit ekonomickou politiku a vztah ke společenství nezávislých států, jinak všichni prohrajeme. Prohlásil to dnes na tiskové konferenci v Moskvě bývalý sovětský prezident Michail Gorbačov. Vyzval prezidenta Borise Jelcina, aby překonal sektářství a zahájil dialog se všemi stoupenci reforem. Jelcin by měl podle Gorbačova vytvořit nejvyšší konzultativní radu, do níž by vstoupili mimo jiné nejvýznamnější ruští ekonomové a politici. Gorbačov nevyloučil, že v budoucnu vytvoří vlastní politickou stranu a zapojí se do předvolebního boje. Tento čas však ještě nenastal a doufám, že nikdy nenastane, prohlásil někdejší sovětský předák. Řekl, že dosud hájí prezidenta Jelcina tím, že kritizuje jeho chyby. Jelcin mě velmi rozčaroval, ale zatím nenastala doba, abych změnil svůj postoj, uvedl Michail Gorbačov. Predstavitelia Kurgan Tubinskej oblasti Tadžikistanu, kde sú teraz najväčšie vojenské zrážky, dnes oznámili, že podľa ich údajov za posledné 4 mesiace v Tadžikistane zahynulo 5000 ľudí. Znamená to teda, že aspoň podľa počtu obetí je občianska vojna na území kedysi pokojnej republiky teraz najväčším vojenským konfliktom na území bývalého Sovietskeho zväzu. Veliteľ ruských jednotiek, ktoré sú na území Tadžikistánu, generál Muhridin Ašurov, dnes vyhlásil, že znepriateľené strany majú minimálne zásoby munície. Preto sú jednotky ruskej armády teraz vítaným terčom pre ozbrojencov oboch strán. Generál Ašurov sa napríklad vrátil k incidentu, ktorý sa stal v nedeľu. Vtedy dôstojníci Tadžici a Uzbeci ukradli 3 tanky a jeden obrnený transportér a uniesli 5 ruských dôstojníkov. Terčom útokov teroristov sa stávajú tiež vládne jednotky, ktoré bránia najdôležitejšie objekty na území Tadžikistanu. Je to napríklad Nurecká hydrocentrála či hlavná cesta medzi Dušanbe a juhom, kde sa bojuje. Čína udržuje veľmi dobré vztahy s Korejskou lidově demokratickou republikou a toto přátelství bude pokračovať, řekl dnes novinářům predseda pekingské vlády Li Pcheng po setkání s jihokorejským prezidentem Roh Cheuem, který je v Číně na oficiální návštěvě. Podle premiérových slov srpnové navázání diplomatických styků mezi Pekingem a Soulem přispěje k pokroku v jednáních, která vedou oba korejské státy. Podle agentury Nová Čína Li Pcheng v rozhovoru s prezidentem Rohem podtrhl, že oba státy jsou blízcí sousedé. Předešlé období jejich vztahů charakterizoval jako nenormální a vyjádřil přesvědčení, že nyní mají velmi dobré vyhlídky. Tisíce lidí čekají dlouhé hodiny ve frontách, aby mohli odevzdat svůj hlas v prvních svobodných volbách v dějinách Angoly. Od roku 1975, kdy Angola získala nezávislost, jsou dnešní parlamentní a prezidentské volby první, kterých se účastní více stran. Hlavní souboj o volební vítězství se očekává mezi dvěma největšími politickými silami v zemi. Marxistickou MPLA, která je u vlády od roku 1975, a opozičním svazem UNITA. Průběh voleb sleduje po celé zemi 800 pozorovatelů z celého světa, kteří by měli osvědčit řádný průběh voleb ve všech z 5800 volebních míst. K uklidnění situace před volbami, kterým předcházela razantní volební kampaň, přispělo i sloučení ozbrojených sil uvedených dvou politických rivalů v jednotnou angolskou armádu. Mimořádná bezpečnostní opatření by pak měla zabránit tomu, aby se ke 40 obětem volební kampaně přidali další. Jestli jsou podle pozorovatelů vážní kandidáti na prezidentský úřad vlastně jen dva, úřadující prezident Dos Santos za MPLA a Savimbi za UNITA, v parlamentních volbách by mohla překvapit i některá z dalších 15 politických stran. Záchranářům pracujícím 20 kilometrů od nepálského hlavního města Kathmandu na místě nehody dopravního letadla Airbus A300 pákistánských aerolinií se podařilo nalézt palubní záznamové zařízení. Toto zařízení, známé jako černá skříňka, zaznamenává během letu hovor posádky a parametry letu. V případě nehody může být využito k objasnění jejich příčin.
Pátrání po cestujících pokračuje, ale považuje se za nepravděpodobné, že by někdo ze 167 lidí na palubě mohl náraz letadla do hory Batebhir přežít. Podle údajů poskytnutých pákistánskými aerolíniemi tímto letadlem necestoval nikdo z našich občanů. Podle posledních doposud nepotvrzených zpráv by příčinou nehody mohl být výbuch bomby na palubě letadla. K prvnímu vystoupení ve východoevropské zemi dnes do Bukurešti přicestoval americký zpěvák Michael Jackson. Sympatický Američan se vzdal nároku na honorář a v jedné z nejchudších zemí Evropy koncertuje pouze za ubytování a stravu. Rumunští fanoušci tak budou moci dnes večer slyšet nejen světoznámé hity, ale i ocenit zpěvákovo pověstné pohybové nadání. Českoslovenští posluchači musí doufat, že se podobného koncertu dočká i některé z našich měst. Před závěrečnou vzpomínkou na pro naše dějiny nepříliš šťastné výročí se s vámi loučím. Děkuji za pozornost a nashledanou zítra. Jsou výročí, na která bychom raději zapomněli. Asi to nejde tak snadno, jak ukázala bouřlivá a emotivní debata při uzavírání Československo-německé smlouvy. Slova její preambule o obětech, které si vyžádali vláda násilí, válka a vyhnání, oživila opět vzpomínky na útrapy obyvatel českého pohraničí na podzim 38. roku. Útoky Hitlerem z fanatizovaných bojůvek Freikorpsu byly předehrou diplomatického komplotu čtyř mocností. Krátce po půlnoci z 29. na 30. září 1938 byl v Mnichově podepsán dokument, který přinutil československou vládu předat naše pohraniční území Německu. Už 1. října, kdy německá vojska překročila naše hranice, začal exodus českého obyvatelstva do Nitra Čech. Potupný diktát zatížil československo-německé vztahy na desítky let, i když už smlouva z roku 1973 prohlásila Mnichovskou dohodu za nulitní a nová smlouva z letošního roku toto stanovisko potvrdila.